sledování příštího pořadu nedoporučujeme divákům mladším 12 let. Vypravil jsem se do Jižní Ameriky, abych se tu setkal se členy skupiny Iron Maiden, jedné z mých vůbec nejoblíbenějších kapel a vlastně jedné z nejpopulárnějších metalových kapel všech dob. Její kořeny sahají do žánru, kterému se říkalo nová vlna britského heavy metalu. Začátek 80. let v Anglii zažil doslova explozi těchto kapel. Nikdy jsem ale docela neporozuměl tomu, co to vlastně byla nová vlna britského heavy metalu a jak přispěla k vývoji metalové hudby. Příběh heavy metalu. Než začali Iron Maiden plnit stadiony v Jižní Americe, tak v 80. letech, když vydali své první album, byli považováni za lídry nového hudebního směru, zvaného nová vlna britského heavy metalu, nebo také Nvomb-hm. Maideni vznikli v polovině 70. let a já si vždycky říkal, jaké asi bylo hudební klima tehdejší doby. Proč si myslíte, že vám trvalo tak dlouho, než jste vydali své první album? Podle mě to bylo kvůli tomu, co se tehdy dělo nebo nedělo, v našem případě v hudebním průmyslu. Existovali jsme už před punkem, ale punk vznikl kolem roku 77, takže punkové skupiny měly větší úspěch, protože všechno, co bylo rockové a trochu mainstreamovější, už nebylo tak in. Mainstreamové skupiny to tehdy měly těžké. Pamatuju si, jak jsme šli na jeden koncert v západním Londýně a jak tam lidi po sobě skákali, plivali po sobě, po členech kapely, byla to hrůza, nesnášeli. Panku musíte přičíst k dobru aspoň něco, ne třeba tu rychlost. Ne, ne, nic. No tak Steve. Ne, nesnášeli jsme ho. Nevěřím vám. Nesnášeli jsme na něm úplně všechno. V roce 1977 punk v Londýně doslova explodoval. Shodou okolností slavila královna Alžběta ve stejném roce 25. výročí od nástupu na trůn, čehož využili Sex Pistols, kteří si pronajali loď a při plavbě po Temži si vzali na paškál celou britskou vládu v ironické písni God Save the Queen. Punk mě ale zajímá hlavně proto, že mezi punkem a metalem na konci 70. let bylo velké nepřátelství. Rád bych proto porozuměl, jaký měli tyto dva hudební směry mezi sebou ve skutečnosti vztah. Jaký byl na konci 70. let rozdíl mezi punkem a metalem? Metalisti. Oni mají ty svoje riffy, znáte to. V jejich hudbě vidíte ani ne tak bluesové prvky, jako spíš rock'n'rollovou tradici.
Taky jsme se kámošili s MC5. Jediná podobnost byla fakt asi jenom v počtu fanoušků. Proč jste se nakonec rozhodnul pro punk a ne pro metal? Punk byl můj, byla to nezávislost. Byla to anarchie mé generace, kterou jsem chtěl dělat. Ani jsme nehráli tak dobře jako ti metalisti. Byli jsme rádi, že jsme vůbec vytvořili něco, co znělo jako písnička. Existovali vedle sebe fanoušci metalu a punku mírumilovně, nebo mezi nimi byla opravdu nějaká nenávist? Bylo to, jako byste zavřeli dva rozběsněné psy do jedné klece. Poměřovali se, dívali se na sebe, vrčeli, ale pak si na sebe nakonec zvykli a uklidnili se. Vždyť jeho zadek smrdí podobně. John Tucker, spisovatel. Když to v polovině 70. let vypuklo, byla to kultura buď my, nebo oni. Nemísilo se to, nikdo se to nepokoušel smíchat. Pokud ano, měl jste problém. Když jsem šel kolem klubu, házeli po mně flašky jenom proto, že jsem měl na sobě riflovou bundu. Jste srdcem rocker, jak jste se díval na punk? Nesnášel jsem ho. Vůbec nechápu, proč by po sobě měli lidi plivat a dělat podobné věci. To pošpinilo jméno muziky. Zdá se, že metalisté zastávali jinou filozofii než jejich punkoví vrstevníci. Protože ale nová vlna vychází i z punku, zajímalo mě, jestli všichni metalisté sdílí stejný názor. Setkal jsem se proto s Brianem Tatlerem, kytaristou skupiny Diamond Head, abych hlouběji pochopil, jak se heavy metalisté dívali na punk. Já měl punk třeba rád, podle mě byl pro vývoj hudební scény velmi důležitý, díky němu se rock zbavil naplavenin. Byly tu skupiny, které se vymkly kontrole, jako třeba Yes, kteří dělali dvojitá, trojitá alba. Tyhle skupiny jste mohli vidět ledatak ve Wembley, byly jako bohové z jiných planet. Nikdo nedýchal stejný vzduch jako Led Zeppelin. Na druhou stranu punkové skupiny jste si mohli poslechnout v každém místním klubu. Bylo to stejné vzrušení, stejná energie. Jen díky tomu si tisíce dětí uvědomili, že i oni mohou popadnout kytaru a začít hrát a nemusí jen s obdivem vzhlížet k idolům, jako třeba Deep Purple. Já jsem klidně mohl dokázat hrát na kytaru jako Steve Jones ze Sex Pistols. Děti to lákalo. Děti chtěli rámus, chtěli zažít sílu. Chtěli dělat všechno, co je in, a tohle bylo in zrovna v té době. Proč byla média tak zblázněná do věci zvané punk? Šli po senzaci, chtěli vydělat peníze, takže když se objevilo něco jako Sex Pistols, kteří teda udělali v televizním interview pořádný rozruch, každý si řekl, to potřebujeme. V tu chvíli to pro ně bylo temno, byl to hit a šli potom. Lidé často říkají, že ta exploze punku byla jen chvilková záležitost. Je to pravda? Ten pravý punk zanikl hned, jak se z něj stal mainstream. Každý debil si kupoval koženou bundu, nechal se ostříhat a propichoval si sichrhajckama tváře. Punkáči se postupně začali až příliš soustředit na to, jak být úspěšní. Takhle to přece funguje u pop music, ne? Mainstream je super, měli bychom být taky takoví. Z těch původních anarchistů se staly značky, které prodávaly miliony alb. Z punku tak najednou se stalo něco s nádechem indie, trochou romantiky a kytary a bylo to fuč. Jakoby si řekli, tak jo, bylo to fajn. Co bude dál? S čím vyděláme? Na konci 70. let se punk stal mainstreamovým žánrem a tak už nadále nešlo o anarchistické undergroundové hnutí. Když autenticita punku oslabila, jak tehdy vznikla nová vlna britského heavy metalu? Jižní Anglie. Právě přijíždíme za jednou z legend a zakladatelů nové vlny, Neilem Kayem. Neil, DJ a metalový nadšenec, provozoval klub Heavy Metal Soundhouse.
ve kterém se pravidelně odehrávala akce s názvem Bandwagon. V jakém stavu byla hudba let 1978-79? V té době to byl punk nebo nic. Vznikaly ale taky nové rockové skupiny. Spoustu z nich zakládali doslova děti. Neměli kam jít, neměli se kam posunout. Nikdo je nechtěl vydat, otisknout, zviditelnit. Začalo mě to vážně štvát. Když jsem dělal po londýnských klubech a chodíval na koncerty, snil jsem o tom, že jednou vytvořím něco, kde bude rock dostupný pro všechny. Kdy se všechno otočí o 180 stupňů a ti, co přes den nosí obleky a kravaty nebo si na sebe dají džíny a otrhaná trička a půjdou se odvázat. Měl jsem dost výkonnou aparaturu. Ne tak výkonnou, jak měly londýnské kluby, ale i tak se třepaly okenní tabule. Když bylo po všem, uvědomil jsem si, že jsem vlastně vychoval generaci rock'n'rollových fanatiků. Pořád jsem volal do Sounds, což byl tehdy největší rockový magazín, až si mě Jeff Barton nakonec všimnul. Řekl jsem mu, pokud přijdete, nebudete zklamaný, ukážu vám něco, co jste ještě nikdy neviděl. Koncept rockového klubu, plného maníků s dlouhými vlasy, kteří připomínali Teda Nugenta. To bylo v roce 1978-79 něco nemyslitelného. Když jsme viděli výsledek, byli jsme ohromení. Dal nás na prostřední dvojstránku. Jednou mi pak Jeff zavolala a zeptala se mě, jestli bych neměl zájem vydávat v Sounds každý týden heavy metalový žebříček. Nehráli u něj jen Rush nebo Judas Priest, ale chopil se příležitosti a nechal u sebe hrát i novinky, jako byly Praying Mantas nebo Iron Maiden. Nahráli jsme pár songů a vzali je na pásce do Soundhouse. Důvod byl jediný, chtěli jsme dostat šanci zahrát. Tohle bylo místo, kde to žilo rokem, kam chodili nadšenci a kde chtěl hrát každý. Steve mi řekl něco jako, hele kámo, udělej nám laskavost. Vezmi si to a poslechni si to, když se ti to bude líbit, zavolej nám. A jak se vám to líbilo? Byla to pecka, dostalo nás to do kolen. Naše písničky se začaly objevovat v jeho žebříčku a pak najednou začalo to demo stoupat výš a výš, až jsme nakonec byli na prvním místě. Šli jsme se jednou s Paulem podívat do klubu, protože nás zajímalo, jak lidi reagují na naše písničky, když začnou hrát. Tehdy nás ještě nikdo neznal. Tak jsme stáli u baru a jen zírali na to, jak se všichni mohli zbláznit, když nás pustili. To demo Iron Maiden všem doslova vyrazilo dech, nevím, jak jinak to popsat. Byla to kapela, které měla ležet rockový svět u nohou. Přesvědčit vydavatele byla ale úplně jiná věc. Každý chtěl vždycky podepsat smlouvu, rekordní smlouvu. Všichni znali jména jako EMI, CBS, ale takzvaná indie vydavatelství, tedy nezávislá vydavatelství, to bylo něco, o čem nikdy nikdo neslyšel. Vznikli ve stejné době jako punk a dávali lidem vědět, že i oni si můžou natočit svou desku a pak si můžou sehnat svého distributora nebo obchod, kde se bude jejich album prodávat. Když jsem slyšel jejich demo, řekl jsem si, jo, proč je nevydat, když se vydávají všechny možné punkové skupiny. Steve si vzal na starost grafiku. Přebal logo a tak dál a já pak zavolal do Rock Hard Records. Bylo to s nimi těžké, nejdřív se vzpírali, že to není dost tvrdé, ale když jsem je přesvědčil, že Iron Maiden nejsou žádné máčky, povolili a vydali nám to. Ale jo, punk nás ovlivnil. Punk dal vzniknout takovému tomu domáckému nahrávání. Neinspirovalo vás to taky? Tak to ne, my jsme se rozhodně nenechali inspirovat punkem. S punkem jsme nechtěli mít nic společného. Když vezmete jejich hudbu, nakolik podle vás vycházela z tradice punku? Když si poslechnete klasický punk, není to žádná tvrďárna. To heavy metal má mnohem více energie. Vzali jsme proto punk a udělali z něj heavy metal. Tehdejší mládež si říkala, jo, mám rád rock, mám rád metal, ale mám rád tak rychlost. Vezměte si, že punk byl tak 4x rychlejší. Sex Pistols se nám líbili. Jejich první album bylo dobré, rozhodně nás ovlivnilo, jen jsme oddělali ty blbosti, které nás nezajímaly a nechali jen to, co se nám líbilo.
Punk, prog rock, Black Sabbath, Led Zeppelin. Takové ty kapely využívající riff, takové to opakování, melodie a všechno jsme to smíchali dohromady. No a vznikla nová vlna britského heavy metalu. Spojení rychlosti punku a drsnosti prog rocku a klasického rocku dalo vzniknout zcela novému rockovému stylu a melodii. V Londýně tak začal vznikat nový směr. Proč ale název Nová vlna britského heavy metalu? Pozval si mě tehdy šéf londýnské hudební scény a zeptal se mě, co bych řekl na návrh, kdybych dal dohromady tři kapely, které by postupně během týdne zahrály v Londýně. Řekl jsem si, páni, to je naše šance. Tohle mi umožní světu představit úplně nové kapely. Jeff Barton z magazínu Sounds napsal tři recenze na tři kapely. Iron Maiden, Angel Witch a Samson. Vyšlo to na velké prostřední dvojstránce. Lewis, který byl tehdy editor, vymyslel titulek Nová vlna britského heavy metalu. Tak jednoduše to vzniklo. Pamatujete si, kdy poprvé jste slyšel ten název a co jste si o tom myslel? Hele, další dementi s přiléhavými oblečky a holčičím chováním. Najednou po celé Británii vznikala spousta kapel, které o sobě nevěděli a spojili až stejný styl. Natočili jsme demo se čtyřmi songy a poslali to do Sounds. Podařilo se a objevili jsme se v Bartnově playlistu. Byla to bomba, úspěch. Pošlete to Jeffu Bartnovi, mu se to líbí a tak to zahraje. Super. Když se podíváte na předěl let 79-80, zjistíte, že punkové skupiny zmizely a naopak se objevily heavy metalové kapely od Garyho Moora přes Tigers of Pentank až po Raven. Lidi už měli punku po krk. Ne každý chtěl mít ten debilní sestřih a vypadat jako pirát. Tohle byl další logický krok pro skupiny jako Deep Purple. Všichni jsme si říkali, co bude dál, a pak jsme dostali odpověď. Na konci 70. let vzniká nový energický undergroundový směr, nová vlna britského heavy metalu. Ten se brzy začal lokálně prosazovat po celé Británii. Ovšem pozornosti velkých vydavatelství stále uniká. To všechno se však změnilo v roce 1980, kdy Iron Maiden vydali své debutové album s názvem Iron Maiden. Proč si myslíte, že s nimi EMI podepsalo kontrakt? Věřili v ně, nebo jste je tak trochu protlačil? Věřili jedné věci, nabitým koncertům a šílícím davům. Když tehdy přišli do Sandhouse, nemohli se dostat dovnitř, tak byl natřískaný. Nakonec stáli vzadu, ani nás neviděli, prostě si museli říct, jestli se jim naše muzika líbí nebo ne. Museli si říkat, že nás raději podepíší, než je někdo předběhne. Ten klub byl plný lidí s červenými tričky z potisky Iron Maiden. Moc dobře si pamatuju, že napravo od pódia jsem viděla Ozzyho Osborna. Nevypadal, že by byl zrovna ve formě. Ale byl tam a líbilo se mu to. Asi si říkal, a je tu mladá generace. Co jste podle vás dělali jinak oproti generaci před vámi, kam patřili Sabati, Deep Purple nebo Zeppelini? Podle mě byla v naší muzice větší agrese, rychlejší rytmus. Neměli jsme žádné dvouhlavé kytary, riffy, měnící se melodie a rytmus. Prostě jsme jen hráli rychleji a agresivněji. Bylo to něco nového, něco svěžího. Přesně tohle jsem potřeboval, na tohle jsem během těch punkových let čekal, jako spousta dalších. Na tohle nás připravovali legendy, jako byli Judas Priest nebo AC/DC. A pak to přišlo. Bylo to ohromné album.
Dalším významným znakem toho prvního alba se stal obrázek Eddieho. Čím byl tak důležitý? Pravdou bylo, že kdyby na titulce byla fotka kapely, moc lidí by jsme nevyděsili. Všichni vypadali skvěle, mladí hoši. Hele, Iron Maiden, ale není chlapecká kapela. Věděli jsme, že je to o muzice, ale i obálka prodává. Musela být děsivá. Potřebovali jsme něco podobného, co udělal Roger Dean a Yes. Ne až tak atmosféru, jak to udělal on, ale spíš jednu věc, jednu postavičku. Eddie byla lebka na dřevěné fošně s otevřenými ústy, ze kterých vycházel kouř. Nikdy nezapomenu na to, jak ji Rob chtěl pojmenovat John nebo nějak podobně Jim Bob a tak. Tak jsme ale řekli, hele, bude se jmenovat Eddie. Proč? Protože je to podobné jako hlava v angličtině head. A bylo to. Fanoušci si v obchodech s LPčky projížděli jednotlivá alba a když vytáhli to naše, řekli si, kruci, co to je? Na obálce byl Eddie. Páni, co je vzadu? Spousta z nich nám řekla, že to album koupili jen kvůli té obálce, aniž by věděli, co vůbec hrajeme. Rozhodně to zapůsobilo. Vypadá ale trochu jako pankáč. Nezačínejte s tím. Byla to první velká nahrávka, rozhodně jedno z 10 nejlepších alb tohoto nového žánru vůbec. Srovnal bych ho s prvním velkým albem Sabatů nebo prvním velkým albem Zeppelinů. Určitě si i spousta fanoušků oddychla, protože viděli, že tohle bude fungovat. Když se tak koukám na line-up z roku 1980, byl to pro vás zlomový rok, že? Byl to obrovský a významný festival. V roce 73 jsem tam byl na Genesis a o pár let později jsem tam hrál sám. Bylo to neuvěřitelné, stejně jako reakce veřejnosti. Byla to úžasná show, která nás posunula zase o něco výš. Vezměte si, že hráli pro více než 30 tisíc lidí. V čem si myslíte, že spočívá význam festivalu v Readingu pro novou vlnu? Byly tam davy, které chtěli slyšet Whitesnake nebo UFO a zároveň dostali šanci si poslechnout i něco nového, nové kapely. Pravděpodobně ty lidi vůbec nezajímali, přišli přece kvůli něčemu jinému, ale pak je slyšeli a řekli si, páni, to zní dobře, to není špatné. Iron Maiden měli velký ohlas. Def Leppard o něco menší, ale to už je jiný příběh. Psalo se o nich v novinách a pak přišli na řadu a lidi je vypískali, byla to hrůza. Házeli po nich 2litrové flašky plné moči, které se po dopadu na pódium rozletěly a celé je pocákali. Celkem to schytali. Nevlídné přijetí skupiny Def Leppard v Readingu je jedním z nejslavnějších okamžiků v historii heavy metalu. Fanoušci nové vlny si o něm nepřestávají vykládat a polemizovat o něm. Proto jsem se rozhodl, že se setkám se zpěvákem Def Leppard, Joem Elliottem, abych se ho zeptal, co přesně se stalo v Readingu a jak to ovlivnilo začátek jejich kariéry. Jaké to bylo mít tak negativní přijetí? Vaše vystoupení v Readingu se nechválně zapsalo do historie. Já si dovolím s tím nesouhlasit. Absolutně nesouhlasím s tím, jak se celá ta věc popisuje. Lidé pořád mluví o tom, jak jsme si tam nevedli dobře. Nejen recenze náš výkon označili za špatný. Děcka dělají hovadiny, když jsou opilé, čůrají do lahví a pak, když mají štěstí, podaří se jim zašroubovat víčko a flašku hodit na pódium. Je to přece legrace, ne? Jasně, my to chápali, brali jsme to stejně jako všichni ostatní. Stalo se to všem kapelám, co tam hráli. Tak o tom jeden blbec napíše a všichni to opakují. Všem vám teď říkám, je to kec. Podle mě všechen ten povyk kolem toho vznikl kvůli písničce s názvem Ahoj Ameriko. Lidi si mysleli, že jsme vlez do prdelky. Myslíte si, že jsme byli tak blbí? Vždyť ten song byl o děcku sedícím ve fabrice, které hledí na 4 holé zdi bez oken. Když jsem slova k té písničce v roce 77 napsal, ani jsem neměl pas. You
Pamatujete si, kdy jste poprvé slyšel ten název Nová vlna a co jste si o tom myslel? Jediná věc, kterou si pamatuju, že jsme se strašně moc snažili, abychom se nestali její součástí. Hard rock zahrnuje nejrůznější kapely od Van Halena až po The Kinks. Ta nová vlna vás svazuje už jen tím, že vás klasifikuje jako Brity. V médiích byly heavy metalové skupiny považovány za něco idiotského a já jsem prostě nechtěl být součástí jednoho pytle. Chtěl jsem, aby o nás lidé mluvili jedním dechem, jako o Zeppelinech, The Who, The Kinks, Stonech, Beatles, Pink Floydech. Tyhle skupiny jsme viděli ve světle globálního úspěchu a vyhlasu a přesně toho jsme taky chtěli dosáhnout. Na počátku 80. let se Def Leppard distancovali od Nvombem a vydali se na cestu za úspěchem do Ameriky. Teď, když Def Leppard už nebyli součástí nové vlny, jaká byla další fáze jejího vývoje? Metal Soundhouse. Here on Top of the Pops, we invite you to run for the hills with the sound of Iron Maiden. Po vydání dalšího alba Iron Maiden s názvem Number of the Beast v roce 1982 začala nová vlna prolamovat ledy mainstreamu. A byl to nový frontman skupiny Bruce Dickinson, který novému žánru dopomohl k masové oblibě. Z toho důvodu jsem se s Brucem setkal a zeptal se ho, co jeho hlas přidal zvuku skupiny navíc. V roce 1981 jste v Readingu hrál ještě s kapelou Sems a právě tam vás Steve a Rod poprvé viděli naživo. Jo, šli tam dokonce schválně jen kvůli mně. Proč to byl podle vás zlomový okamžik? Protože jsem dostal práci. Jo, dobře, musel jsem čekat 3 měsíce, než vyhodili Paula. Mezitím jsem si nějak přivydělával. Neměli to lehké, byli nevěrní a čekali, až se jim to vyplatí a ukousnou si svůj díl slávy. Jo, nebylo to pěkné, ale bylo to tak. Paulův hlas podle mě prodal první album, u druhého to ale nebylo tak slavné a jedno bylo jisté. Pokud měla skupina prorazit v Americe, potřebovala hlas, který by mohl konkurovat Ronnie Jamesi Diovi, Robertu Plantovi, Davidu Lee Rothovi, tedy těm, co mají velký rozsah. Když si poslechnete jakoukoliv slavnou heavy metalovou skupinu Davida Coverdalea a jiné, je vám jasné, že vokály jsme museli posunout výš. Paul měl opravdu hrdelní hlas, měl styl, měl šarm, ale byla otázka, kam až se s ním může dostat. I Steve pochyboval, jak velký rozsah má. Steve chtěl hlas s mnohem větším rozsahem. Bruceův rozsah byl o dost větší než Paulův, takže jsme mu mohli naložit skoro všechno. A to jsme taky udělali. Vybavujete si okamžik, kdy britský heavy metal dosáhnul svého vrcholu? Tím vrcholem bylo možná album Iron Maiden The Number of the Beast, které se dostalo až na první místo žebříčku prodejnosti. V tu chvíli se chtě nechtě stali mainstreamem, kdy je hrálo i rádio Radio One a ostatní kapely k ní jen vzhlížely. Můžete slyšet tisíce kapel a žádná z nich vás neosloví. Pak tu ale může být pár skupin, které vás uchvátí a na které nezapomenete. Takoví byli i Iron Maiden, jako by hudba před nimi neexistovala. Byli zjevením. Pravačka Steve'a Harrise, to je pro mě symbol heavy metalu. Nedělám si srandu. Steve Harris, to je metal. Když vidím Steve'a Harrise, mám chuť někoho zabít. Pro novou generaci se stali stělesněním heavy metalu klasikou. Úspěšnost skupiny, ale podle mě vždycky můžete měřit velikosti jejich světelné show.
Alba Number of the Beast se celosvětově prodalo na 14 milionů kusů. Tento úspěch s Iron Maiden udělal korunované lídry nového směru heavy metalové scény, tedy nové vlny britského heavy metalu a jedny z nejlepších heavy metalových kapel na světě. Ve světě úspěchu Iron Maiden se v Anglii a v Evropě začínalo objevovat stále více fanoušků Bomb. Jedna věc novou vlnu charakterizuje naprosto dokonale. Až teď šlo říct, že fanoušci se chovají jednotně a používají se za členy metalového kultu. To byl podle mě jeden z hlavních rozdílů mezi námi a punkem. Jako fanoušek jste zaměřený na 2-3 kapely. A to jsou vaši oblíbenci, za nimi jdete. Podle nich se oblékáte. Nosíte riflové bundy a riflové vesty s nášivkou vaší oblíbené kapely na zádech. Vaše máma vám ji tam ale nenašila, to jste se museli naučit sami. Všichni metaloví fanoušci uměli opravdu dobře zacházet s jehlou a nití. Nebyli jsme žádní napomádovaní hoši hrající v klimatizovaných halách. Prostě jen my, riflovina a upnuté kalhoty, bohužel. Asi poprvé jsme mohli zatnout pěsti a mávat rukama nad hlavami a být hrdí na to, že nosíme riflovinu a kůži a oslavujeme heavy metal. Heavy metal se stal skoro módou. Poté, co se nová vlna pevně etablovala na britské hudební scéně, nechala se jí ovlivnit spousta starých protřelých kapel, které díky tomu často vytvořily nejlepší muziku své kariéry. Jak to, že se tedy tyto staré kapely nechaly zažehnout od jiskry nového směru? Když hrajete rychleji a tvrději, nakopne vás to, dostanete se do bojovné nálady. Cítíte se spokojení, máte jakýsi pocit uspokojení, říkáte si, nejsme to jen my, je to velké a je to super, jsou tu Maideni, jsou tu Motorhead. Každý z nich vás inspiroval a do jisté míry ovlivnil. Jakým směrem jste se jako heavy metalová kapela vydali? Máte pocit, že se novým směrem nechali inspirovat i staré kapely? Od nových kapel? Asi jo. Třeba nás inspirovali Judas Priest. Ale jak říkáte, možná i oni si poslechli ty nové kapely a sami se nechali inspirovat. Bylo to rychlé, proč to nezakomponovat, děcka to mají rádi. Ten směr vedly hlavně dvě skupiny, Iron Maiden a Judas Priest. Ostatní šli v jejich stopách a ti dva se kontrolovali a byli ve střehu. Skupiny, které jsme měli smáznout, ať to byli Judas Priest, UFO nebo kdokoliv jiný, se ve skutečnosti staly ještě slavnějšími. Pamatuju si, jak se na jednom z našich koncertů objevil Gary Moore. Vyskočil na pódium a začal hrát s námi, protože chtěl být viděn s těmi vycházejícími hvězdami. Na začátku 80. let vydali některé z těch největších kapel ta nejlepší alba od svých prvních debutů. Vezměte si Whitesnakes, Ready and Willing, AC/DC a jejich Back in Black, Sabaty a Heaven and Hell, Judas Priest. A ostatní, ti všichni měli prostě najednou ještě více fanoušků. Nová generace, nová doba, nový žánr, to všechno sehrálo svou roli. Podle mě je férové říct, že nová vlna, včetně Judas Priest, kteří symbolizovali starou vlnu, všichni jsme se spojili. Bylo to jako dynamit. Boom, prásk, tady jsme. Budeme ještě slavnější a tohle bude celosvětové. A taky bylo. Když se legendy hard rocku spojily s novou vlnou, dosáhnul tento žánr svého vrcholu. Jak ale 80. léta pokročila, nová vlna začala čelit útoku nového amerického žánru, který se jí pokusil sesadit z heavy metalového trůnu. Jak se tedy NWOMBHM přizpůsobilo s nástupem 80. The law.
Se spuštěním nové stanice MTV na začátku 80. let se posluchači po celém světě setkávají s novým heavy metalovým žánrem zvaným glam metal. Glam metal vznikl v Los Angeles a představoval významný žánrový a vizuální posun. Vždycky jsem si říkal, jak se skupiny Nové vlny vypořádaly s nástupem glam metalu. Bylo to nové a vzrušující. Stejně nové a vzrušující, jako byla i Nová vlna před 2-3 roky. Zpívali o místech, která jsou ve svitu slunce divná a zároveň krásná. Bylo to něco zcela odlišného od britského industriálního heavy metalu. Sláva byla pomývá, věci se tehdy měnily velmi rychle, Británie je malá země. Když přišla ta invaze z Ameriky, kterou podle mě odstartoval Van Halen, kteří přišli ještě před Motley Crue, Poison nebo Reds, tak i lidé přijali pokojně, protože na ní byli připraveni. Když přišla ta americká vlna v čele s MTV, džíny a kožená bunda už nebyly to, co lidi chtěli. Chtěli najednou ty kluky s velkými háry a latexovými kalhotami. Do toho světa pak pasovaly skupiny jako Motley Crue nebo Poison. Už to nebylo o muzice, už to bylo jenom o tom dostat svůj zadek do televize. Nedělali jsme nějaké balady nebo zamilované písničky a už vůbec jsme neskákali jak nějací šašci v upnutých přiteplených úborech v tělocvičně. Cítili jste na sebe tlak, abyste zapadli do té nové americké vlny? Jo, to víte, že jo. Proč si ale dávat na ksicht make-up, abyste měli z dálky větší oči? Dělali to všichni. Když se podíváte na fotky Ozzyho, vypadá jak Shelley Wintersová. Spousta kapel se snažila znít americky. Spousta pozdějších kapel se pokoušela používat zvuky vyluzované klávesami, takové ty harmonie s jemnými pro rádio vhodnými tóny. Když jsme chtěli nahrávat album Wildcat a přišel jsem za producentem, tak první věc, na kterou se mě zeptal, bylo, jestli umíme zahrát harmonie. Řekl jsem, co? Harmonie? My jsme anglická metalová kapela, my nehrajeme harmonie. Chtít po zavedené legendární kapele, aby vám najednou dávala do písniček blištivé a líbivé harmonie, to bylo nemožné. Def Leppard se to podařilo, protože byli na špici a snažili se vstřebávat inovace a jít s mainstreamem. Jediná britská skupina, která zářila v MTV, byli Def Leppard. Jejich album z roku 1983, Pyromania, se dokonce umístila na druhém místě americké hitparády Billboard a získalo 10 platinových desek. Vydal jsem se proto do Jižní Kalifornie za kytaristou Def Leppard Philem Collinem, abych zjistil, jak bylo možné, že Def Leppard dobyli Ameriku. Normálně musím dobít, ale zkusím to. Super. Zkusíte nám zahrát nějaký váš klasický Def Leppard riff? Třeba něco z Pyromanie? Myslíte si, že to byla vaše melodie, co vás vyčlenilo z Nvombem, nebo to bylo i něco jiného? Myslím, že rozdíl byl i v očistě. My kluci z Def Leppard jsme se sprchovali, byli jsme mnohem čistší, hudba byla čistší. Většina borců ze staré školy měla kožené vesty, mastné vlasy, taková sedřená dělnická třída. Def Leppard taky, ale byli jsme trošku více orientovaní na písničky, melodie a věci kolem. Podle mě jsme byli od začátku podceňovaní, nikdy jsme nedostali šanci, slyšeli jsme jen, jak jsme leví, a my přitom nebyli zlí, my byli jen jiní. Na Pyromanii si pamatuju. Měl se mi ohranou tak, že na přebalu kazety nešli už ani rozeznat názvy písniček. Jak to, že po hudební stránce byla takovým hitem? Byli jsme něco jako když spojíte AC/DC a Queeny. Bylo to vtipné, protože spousta lidí tehdy fandila buď AC/DC nebo Queenům. Chtěli jsme jen vytvořit něco jako rockovou verzi Jacksonova Thrilleru.
Ty songy byly tak skvěle napsané, že je hrávala i popová rádia ve dne, i když to byl hard rock. Naše hudba nemohla nikoho urazit a pokud ano, tak leda členy hard rockové komunity. Když jsem se bavil s lidmi z Londýna, tak říkali páni, teď jsme slyšeli demo Pyrománie a je to teda pěkná sračka, je to děs. Samá komerce. Jo, nedivím se jim, pankáčům. Když se vrátím k nové vlně, tak vy jste ji úplně vynechali, mám pravdu? Jo, nechali jsme ji za sebou a bylo to super, protože jsme konečně byli kapelou, která stojí úplně mimo, není v mainstreamu. Byli jsme jako britská invaze díl druhý. Od dob Beatles, Stoneů, The Who a Zeppelinu nebyla skupina, která by takovým způsobem otřásla americkou scénou. Nikdo nikdy neprodal v Americe tolik alb jako my. I když Def Leppard dobili Ameriku a Iron Maiden měli světové turné, většina kapel nové vlny nepřežila nástup glam metalu. V polovině 80. let tento žánr začal pomalu upadat. Potom se ale něco stalo. V Americe vznikla kapela, která pokračovala v odkazu nové vlny. Ta skupina se jmenovala Metallica. Metallica začala jako kapela hrající cover verze, to znamená písničky jiných. Tyto kapely nás ale významně ovlivnily, byly našimi velkými vzory. Lidem jsme neřekli, že to nejsou naše písničky, ale zároveň jsme jim ani neřekli, že jsou. Prostě jsme jim řekli, tohle je písnička Am I Evil. A už jsme vynechali, že ji složila nějaká kapela jménem Diamond Head. To se nějak vytratilo. Tak jsme zahráli Am I Evil a všichni se skvěle bavili. Když jsme začali psát své vlastní písničky, inspirovali jsme se všemi. Diamond Head, Motorhead, trocha od Maidenů, něco od Judas Priest. Od těchto legend jsme čerpali. Tahle nastupující generace, proč si myslíte, že se nechala inspirovat tím, co jste hráli vy? Jediné, co mě napadá, je rychlost. Lars se na nás jednou přišel podívat a zjistil, že chce, aby Metallica byla něco podobného. Chce mít tu rychlost a dlouhé, energické songy. Ne, ale něco temného, jako měli Sabati, to už to bylo, to je jejich. Bylo tu tedy najednou nové území, kde bylo všechno mnohem rychlejší a energičtější. Nová vlna. To byly malé kapely, které si hrály to svoje, pak podepsali a stali se z nich Maideni a Leopardi. Pak se objevila Amerika a Metallica a bum, prásk. Od té doby se objevil thrash metal, black metal, doom metal. Právě proto byl tento žánr zlomovým a klíčovým bodem hudební historie.